Protože to prostě neexpí. A Že to neexpí. Jo. Zkoušeli jsme to hodněkrát. 69. Měla ohně vyšeno, jakože ohně, já jsem měla běhu vody jídeme. A jedeme lodovat. Ale jo, však, ale já mám ohně furt vlastně. Jedeme lodovat. A natáčím dnešní lot. Co jsou hodně? Tohle, to musíš mě to. Nevím proč. A zapal jsem to. A chci natočit. Dáš trojku, dej trojku. Chci natočit. Jak v Nostylu. Loduju. No ale, no teď se všichni ode mě a od... Jestli vás to nebude zajímat, tak se na to nedívejte. A věřím, že to bude dost záživné. Jdeš na loď. Jo, jo. Jdu lot. 19:25. Říkají mi, když pomáhá. Jo. Mám už jenom 3 minuty na to, abych tam došel. Říkám, že 19. Už je 19:37. Kecalo. No jo, kecám, bohužel. Blbost. Máš smolu. Tohle neposlouchejte. Ale tak já to mám. Tohle neposlouchejte. Ne, ty fuj. Jo, pust to. Patriku. Ale my musíme na čelo 3, takže. Ježíš, to jsem nechtěla. Jo. To bylo srdce. Teda. Zrádče. Kde mám tu tašku? Bebešku, to se dělá. Jo, dobře mi. O, ty vole. Dnešní lot je dost. Dáme bufy. Teda proč má na sobě vara? Počkej. To je otázka. Protože ho má plus 9 nebo 10. A ten šotek, kde je šotek? Šotek, kde jsi? Tady šotek, tady šotek. Antik plus 5. To je moc dobrý. Nechceš si tam na rodiny? Jo? Takže teď domluvím svému bratrovi rodinu. Kolik si level? Šup a dáme tam 2, nestihneme nic. Nestihli jsme ani hovno. Co? Tady se nic nestihne prostě. No jasně, já do něho nedám ani jeden skill prostě vůbec. To 10% za jedno. Ach jo. Co? Dobrý, proč vůbec točím tento lot? Septej se mě. Nevím proč se ptej, co si blbost. Je. To si děláte se srandu, že je DH. A mohl jste ho zabít zrovna mě. To je vtip, že? Hlavně, že se vůbec nesměju. To je strašné dneska. Já nemám manu na to, abych použil poženání.
hlava rodiny není bohužel asi online. Jasně, že není. Gambáč. Nasadíme koberec a vyrážíme lodovat. Natáčím uprostřed večera jen tak ze srandy lot v Nostale. Nevím, co mi to popadlo, ale já doufám, že si to budu líbit. Atomino. Atomino. To znám. V životě jsem ho neviděl. Konoha, to byla kdysi nejlepší rodina. No, jedna z nejlepších, asi pátá nejlepší, já se podívu. Kolikátá je teď. Nostale.cz Rodina. No, už nejsme ani v první desíce. Tady jsme 15 nejlepší. Super. Kde je Šolek? Musíme mu dát heal. Šotek, počkaj na mě. Jsem holý, tak tě healuju. No, neutíkej mi. Točím let's play tohoto lodu. Můžete pak kouknout na YouTube. Tenhle lot tam bude. No, odpovězte, já jsem zvědavý. Tenhle lot bude zítra. Kruci. Lot je totálně řítí. No tak tohle je fakt fail, nevím proč. Ne, neměl jsem odvar. Kdybych ho sehnal. Jsem přišel jen tak na ostro. Tak sorry. Tohle video bude... Ježišimaria. Tak nic no. Chtěl jsem natočit lot naší rodiny, ale
Ale bohužel, byl to velký propadák. Asi natočím ještě jeden, ale ten už nebude vůbec fail, takže doufám, že se vám to bude líbit. A zase u dalšího videa Mafia Mission Pack. Nazdar.